Dneska jsme si říkali, že trošku oprášíme outfitovou challenge, ale dneska to bude úplně jiný, než jsme to dělali naposled, protože budeme sestavovat outfit podle těch bod. první místo je přímo moje skříně. Já jdu první zkusit beršku. Já se přidám. Let's go. Našla jsem tuhletu dlouhou sukni. A tyhle ty dvě trička k tomu. Pull&Bear nic, H&M taky nic, jdeme zkusit Sinsei a Tomáš je nadšenej. Jo! Tak co ty zdržovačko? Hej, Máš to? mám jakoby část outfitu.